Ráda bych vás všechny pozvala tady do Hlučína na náměstí, kde máme jednak krásný věnec, už máme dvě svíce zapálené, teď v adventní neděli budeme zapalovat třetí a pak čtvrtou, ale když tu přijdete, tak každý den od 12 hodin až do večera podle počtu lidí jsou tady otevřeny nádherné stánky, které máme poprvé a dostanete tam cokoliv. Od nealko, alko, krás, výborná káva, svařáček a tak dále. Srdečně zveme na Hlučínské náměstí a připijeme na zdar letošního adventu.